ty firmy krachují, protože nejsou schopni dodržovat lhuty. Prostě vy jako nepřemýšlíte reálně, vy si tady stavíte vzdušné zámky. To musím reagovat, protože tohle je poprvé, když jsem slyšel úvahu, že firmy krachují, protože mají příliš mnoho zakázek. Kateřina Konečná vstoupila do dějin ekonomie, kde se pokusila znovu vynalézt kolo, ale dospěla k závěru, že nefunguje. Taky jste si mysleli, že když je o vaše služby nebo zboží velký zájem, tak je to pro váš biznis dobré? Říkáte si naivně, že když začnete vyrábět třeba telefon bez tlačítek, po kterém začne toužit půlka světa a vy máte najednou 100 miliony zákazníků, tak se možná teoreticky a hypoteticky stanete docela bohatým člověkem? Přesně? Hovno! Říká Kateřina Konečná. Vy jako nepřemýšlíte reálně, vy si tady stavíte vzdušné zámky. Vzdušné zámky. Krutou pravdou o tomhle chlapovi je to, že z hladu okousal logo vlastní firmy.